Tak si představte Zemi před 500 miliony lety. Bylo to úplně jiné místo. Planeta se točila rychleji. Den měl jenom asi 21 hodin. Měsíc byl k Zemi mnohem blíž. Na obloze vypadal větší. Příliv a odliv byly silnější a takový dramatičtější. Tomuhle období se říká Kambrium. Byla to doba velkých změn. Náš dnešní svět se formoval právě v těchto dávných dobách. Když pochopíme tuhle minulost, pomůže nám to pochopit i naši současnost. Kontinenty, jak je známe dneska, ještě neexistovaly. Většina pevniny byla součástí obrovského superkontinentu, kterýmu se říkalo Gondwana. Většinu povrchu Země pokrývaly obrovský oceány. Největší oceán byl Pantalaský oceán. Představte si ho jako takovej dávnej Pacifik. Moře byla plná nových druhů života. Ale pevnina byla většinou prázdná. Samotný život procházel revolucí. Tohle byla doba takzvaný kambrický exploze. Ve skamenělinách se najednou objevilo spousta nových druhů zvířat. Nebyla to zvířata jako dneska. Byly to zvláštní a úžasný tvorové. Většina tohohle života žila ve vodě. V oceánech to jenom tak hemžilo. Voda byla tím hlavním, co určovalo Zemi před 500 miliony lety. Pantalaský oceán se rozprostíral přes velkou část zeměkoule. Byla to jedna obrovská vodní plocha. Tyhle vody byly kolébkou prvního živočišního života. Na mnoha místech byly mělčí než dnešní hluboký oceány. V těchto mělkých oblastech mohlo sluneční světlo dosáhnout až na dno. To bylo pro život důležitý. I chemické složení těchto dávných oceánů bylo jiný. Nejspíš měli jinou slanost. Někteří vědci si myslí, že v některých částech oceánu bylo málo kyslíku. Tomu se říká anoxie. To by ovlivnilo, kde se životu mohlo dařit. Mělký moře byly hodně běžný. Pokrývaly velké plochy pevninských šelfů. Tyhle teplý, sluncem prosvícený vody byly ideální pro nové formy života. Představte si je jako takový obrovský dávný školky pro život. Oceány nebyly nehybný. Proudy přemysťovaly vodu po celý zeměkouli. To bylo životně důležitý pro šíření života. Pevnina na Zemi před 500 miliony lety byla úplně jiná. Většina zemské kontinentální kůry byla spojená. Tvořila obrovský superkontinent jménem Gondwana. Gondwana se nacházela hlavně na jižní polokouli. Zahrnovala pevninu, ze které se později stala Jižní Amerika, Afrika, Antarktida, Austrálie a Indie. Představte si tyhle známý místa všechna spojený dohromady. Kromě Gondwany existovaly i menší kontinenty. Laurentie byla velká. Tvořila jádro Severní Ameriky. Sibiř byla další samostatná pevnina. Z Baltiky se staly části Severní Evropy. Tyhle kontinenty se pomalu pohybovaly. Teorie deskové tektoniky tenhle pohyb vysvětluje. Zemská kůra se skládá z velkých desek. Tyhle desky plavou na poloroztaveným plášti pod nima. Pohybovaly se tehdy, stejně jako se pohybujou i dnes. Proces pohybu kontinentů byl aktivní. Tyhle pevniny nebyly na jednom místě. Srážely se a zase se od sebe trhaly. Během milionů let se jejich poloha dramaticky změnila. Tenhle pohyb měl obrovský vliv na podnebí. Ovlivnil taky oceánský proudy. Rozložení kontinentů formuje globální systémy. Pojďme se podívat na pevninu před 500 miliony lety. Našli byste tam drsnej a prázdnej svět. Nebyly tam žádný lesy, louky ani kytky. Vzduchem nelítal žádnej hmyz. Pevnina byla převážně pustá, skládala se hlavně z kamení, štěrku a písku. Tohle byl svět předtím, než se objevily složitější suchozemské rostliny. Zelená země, jakou známe, teprve měla přijít. Bez rostlin tam bylo jenom hodně málo půdy. Půda vzniká ze zvětralých kamenů a rozkládajících se zbytků rostlin a živočichů. Na souši zatím moc takových zbytků nebylo, takže půdy byly tenký a jednoduchý, nebyly úrodný jako dnešní půdy. Eroze byla mocná síla, vítr a déšť bičovaly holý skalnatý povrchy. Přes tuhle krajinu tekly řeky, odnášely usazeniny do moří. Krajina byla asi hodně barevná. Kameny mají spoustu odstínů. Představte si červenou, hnědou a šedou. Ale byla to paleta barev minerálů. Nebyl tam žádnej zelený koberec rostlin. Život na souši byl strašně omezený. Byly tam mikroorganismy jako bakterie. Vzduch, který byste dýchali před 500 miliony lety, byl jiný. Jeho složení nebylo stejný jako dnes. Hladina kyslíku byla o dost nižší. Dneska tvoří kyslík asi 21% naší atmosféry. Tehdy to mohlo být tak 10 až 15%.
To byl pro život zásadní faktor. První živočichové byli přizpůsobeni těmhle podmínkám s menším množstvím kyslíku. Nárůst kyslíku byl dlouhej, pomalej proces. Hladiny oxidu uhličitého byly mnohem vyšší. Možná 10x až 20x vyšší než dnes. To mělo velký dopad na podnebí. Oxid uhličitý je skleníkový plyn, zadržuje teplo v atmosféře. Vyšší koncentrace oxidu uhličitého přispívaly k teplejší zemi. To bylo předtím, než se vyvinuly suchozemské rostliny. Suchozemské rostliny dneska spotřebovávají velké množství oxidu uhličitého. Bez nich se oxid uhličitý hromadil ze sopečné činnosti. Atmosféra se pomalu vyvíjela. Podnebí před 500 miliony lety bylo obecně teplý. Bylo pravděpodobně v průměru o dost teplejší než dnes. Země byla ve skleníkovém stavu, to znamená, že tam bylo málo, pokud vůbec nějaký velkých ledovců. Ledové čepičky na pólech, jako jsou v Antarktidě a Grónsku, neexistovaly. Tohle teplo způsobovaly vysoké hladiny skleníkových plynů. Hlavním viníkem byl oxid uhličitý. Jeho vysoká koncentrace účinně zadržovala sluneční teplo. Teploty byly po celé zeměkouli víceméně stejný. Rozdíl mezi rovníkovýma a polárníma oblastma nebyl tak velký. Ale roční období pořád existovaly. A taky pořád existovaly podnebné pásy. Některé oblasti byly asi tropický a vlhký, jiné mohly být suchý a vyprahlý. Ale extrémní zima, jakou vidíme dneska v polárních oblastech, byla vzácná. Tohle teplo se týkalo i oceánu. Teploty na hladině moře byly vyšší. Důkazy o tomhle teplým podnebí máme z kamenů. Geologové studují dávné usazeniny. Určitý druhy hornin vznikají v teplých podmínkách. Kambrium je slavný kvůli události, který se říká kambrická exploze. Nebyla to doslova exploze jako výbuch. Bylo to rychlé rozrůznění živočišného života. Během relativně krátké doby, když se na to díváme z pohledu geologie. Stalo se to zhruba před 541 až 500 miliony lety. Objevila se většina hlavních skupin zvířat, neboli kmenů. Jejich základní tělesné plány vznikly právě v téhle době. Byl to klíčový okamžik v historii života. Před kambriem byl život většinou jednoduchý. Skládal se z jednobuněčných organismů. Byly tam taky nějaký záhadný mnohobuněčné formy. Těm se říká ediakarská fauna. Ale v kambriu se objevila zvířata s tvrdýma částma těla. Objevily se schránky a vnější kostry. To je jeden z důvodů, proč jsou jejich skameněliny častější. Tyhle tvrdý části poskytovaly ochranu. Taky sloužily jako opora pro svaly. To umožnilo složitější pohyb. Kambrická exploze položila základy živočišného života. Kambrické moře byly plný úžasných tvorů. Mnoho z nich nám dneska připadá hodně zvláštních. Trilobity jsou asi nejznámější kambrický zvířata. Byli to členovci. Měli článkovaný těla a tvrdý vnější kostry. Existovaly tisíce druhů trilobitů. Jejich velikost byla různá, od malinkých až po docela velký. Byli neuvěřitelně úspěšní. Lezli po mořském dně nebo plavali. Někteří byli dravci, jiní mrchožrouti. Dalším pozoruhodným dravcem byl Anomalocaris. Bylo to jedno z největších zvířat té doby. Mohl dorůst až do délky 1 metru. Měl velký oči na stopkách. Vpředu měl 2 hrozivý chapadla. Těma chytal kořist. Jeho tlama byla taková kulatá s ostrýma destičkama. Anomalocaris byl vrcholovým predátorem v kambrickém ekosystému. Byl to lovec, co vypadal fakt jako z jiného světa. Dařilo se i mnoha dalším jedinečným zvířatům. Vivaxia byl tvor podobnej slimákovi. Jeho tělo bylo pokrytý ochrannýma ostnama a šupinama. Halucigenia dostala jméno podle svého bizarního vzhledu. Na jedné straně měla takový ostny jako chůdy, na druhé straně měla chapadla. Zatímco v oceánech to jenom tak kypělo novým životem, pevnina zůstávala většinou pustá. Žádný stromy, žádná tráva, žádný velký zvířata se nepotulovaly po kontinentech. Suchozemský svět Kambria byl úplně jiný. Byl to svět kamení, písku a větru. To ale neznamená, že byl úplně bez života. Pravděpodobně tam existoval mikroskopický život. Společenstva bakterií a archeí, známí jako mikrobiální koberce, mohly osidlovat vlhký místa. Tohle byli opravdoví průkopníci na souši. Tyhle první suchozemští osadníci čelili drsným podmínkám. Ultrafialové záření ze slunce bylo silný. Nebyl tam žádnej hustý porost rostlin, který by poskytoval stín.
Vysychání byla neustálá hrozba. V té tenké, jednoduché půdě bylo málo živin. Přesto tyhle odolné mikroby přežily. Začaly neuvěřitelně pomalej proces přeměny pevniny. Jejich činnost pomáhala zvětrávat kameny.